Byl konec léta a nevěděl, co mám dělat. No a si budeme říkat na školu, málo kdo přemýšlí, tak mě napadlo, že půjdu vytvořit vlastní hru. Ale přemýšlel jsem, co vlastně za hru bych měl udělat. No, potom jsem se uvědomil, že hashtag je Karim Milion a pod Karim nikdo žádnou hru neudělal. Tak se mě napadlo, že bych ujel si Karim, ale ne na počítač, ale na mobil. Jelikož jsem neměl žádný zkušenost s programováním mobilních her a s Unity Enginem a těma věcma, jakož jsem to teďka programoval maximálně věc ohledně Lunaru neboli na počítačové věci, jsem si musel plně nastudovat Unity a v tu chvíli přišel takový problém, že jsem vůbec nevěděl, jak složitý to obecně bude a v tu chvíli jsem měl takovou menší sebereflexi to vzdát. Ale potom jsem si řekl, že by to mohl být fakt zajímavý projekt a hlavně zajímavá zkušenost pro mě, když to dokážu a udělám hru pro Jakariho. A i pro vás to bude třeba zajímavé v tom, že si tu hru zahrajete a mě to se potěší, že jsem udělal něco, co hrajou ostatní, takže tak. Takže jsem se vydal napříč vývoji. První dny jsem strávil tím, že jsem vůbec vymýšlel, o čem ta hra bude a jak to celý bude fungovat. Že jsem se otevřel Word a šel jsem to psát. V tu chvíli jsem se připravil spíš jako spisovatel než nějaký programátor hry, ale tak a začal jsem psát a psát. Vůbec mi to nešlo. Po pár dnech jsem dal dohromu nějaký nápady, ale furt to nebylo to, co jsem chtěl, tak jsem se nenápadně šel podívat na obchod Play, co tam tak frčí za hry, abych se trošku inspiroval. Chvilce hledání na obchodu Play už mi došlo, že chci hlavně hru, která by něco způsobila nějaký skákačky, protože to jsou podle mě zatím furt za mě, teda opřímně, nejlepší typy her. Takže jsem už hlavně věděl, že to bude skákačka a že tam budou nějaký bossové příšery. Ale nechtěl se dávat nějaký klasický příšery třeba z Minecraftu, jako jsou creeperové nebo endermeny, protože mi to všechno strašně obyčejný. A myslím si, že by to takhle každého napadlo, proto mě napadlo, že tam nebudu využívat vůbec mobovy nebo příšery z Minecraftu, ale využiju něco svýho. A napadla mě taková blbost, že by tam mohly být prostě lítající pily nebo různé takový ty pichláky, který vás prostě budou zabít a budou strašně otravný. A potom mě ještě napadla taková zákeřná věc, že movement celý ty postavičky bude naanimovaný, tím pádem vlastně pohyb po té hře bude trošku složitější, že vlastně postava nebude čistě statická, ale bude se jenom animovat chůze, tím pádem bude trošku tak jakoby lepivá podla a to bude podle mě hodně jakoby zákeřný pro hráče. Takže návrh bych tak nějak měl, no a teď bylo na čase to celý zrealizovat, nemohli to naprogramovat a namalovat a aby to vůbec nějak fungovalo. Takže pojďme na další kategorii této videa a to je vlastně malování postav a terénu a všech to kolem věcí. Takže jsem si otevřel program na malování a začal jsem malovat nějakou tu postavu. V začátku jsem zase nevěděl, co vlastně mám malovat. A potom mě napadlo, že by bylo strašně cool, protože jsem nechtěl používat postavičku z Minecraftu nebo jakého skin, tak myslím, že by mohlo být cool využít prostě grafiku jeho postavičky, že vlastně hlavní postavou té hry bude jeho postavička, kterou asi každý uzná v dnešní době. Takže jsem se rozhodl, že na to půjdu a že toto využiju a šel jsem to namalovat. No a takhle nějak to dopadlo. A co se týče pozadí hry a všech věcí kolem, tak to jsem si našel na internetu, jsem se poupravil, aby to víc sedělo do pozadí a struktur ty naší hry. Takže vlastně to bylo moje a zároveň z internetu, ale jak říkám, je to moje první hra, takže jsem vůbec byl rád, že to nějak mi to fungovalo. Jak fungovalo myšlení, co se týče vymýšlení nápadů, tak vůbec a že to nějak tak vypadalo. A jo, pojďme na další téma tohle videa a to už je vlastně samotný programování. Tak a tohle bylo pro mě asi nejtěžší část celý toho projektu Jakariho hry, protože já a programování mobilních her nejde moc dohromady, protože mám zkušenosti s programováním pouze věcí na počítač, jak už jsem zmínil na začátku videa, takže se transformovat své zkušenosti na Android Engine a vývoj kolem Androidu byl celkem zajímavý, ale naštěstí jsem to nějak zkusil. Z začátku to zase bylo něco rozoběhnout se proti zdi. Potom, když už jsem se tak nějak našel na internetu, jak to nějak tak funguje, tak jsem začal psát samotný kód. Samozřejmě něco řádek to chyba, ale jo, nezá. Dával jsem to a šel jsem programovat dál a taky jsem občas nějaký ten kód vykrat z internetu, ale já si myslím, že to nějak nevadí, jakož, jak říkám, je to moje první hra a rozhodně se v tom si zlepšil, protože nebudu vám kecat, ale celkem mě to začal bavit, je taky strašně super. Takže tím jsem vám vlastně chtěl říct to, že určitě můžete očekat další hry pro další youtubery, ale to si řeknu ke konci videa, protože zatím tady máme furt ještě hodně co řešit ohne týhle hry.
kdybyste se ptali, prostě na jedno skoče o to jít dopředu, tak je to z toho důvodu, že plno věcí jsem dělal mimo natáčení, protože jsem nějak tak nechtěl natáčet celý průběh toho programování, protože tam bylo plno nervů s problémama a taky jsem zjistil, že animovat pohyb postavičky není to nejjednodušší, protože animovat postavičku do animace bylo se jednodušší, než to animovat Unity. Takže jak říkám, bylo tam plno nervů a neměl jsem v tu chvíli úplně chuť i natáčet a dokumentovat svůj postup. Hlavně byl můj cílem udělat tu hru, než postup dokumentovat, protože samo o sobě, kdyby nebyla hra, tak nebude ani tohle video, takže vlastně má to dobrou spolu v tom, že všechno funguje a dopadlo, jako kdyby nedopadlo a hra by nebyla, tak by tohle video jste ani neviděli, takže tak. Programování postupovalo tak, že jsem nadále programoval, samozřejmě s plno chybama, ale učil jsem se podle YouTube nebo podle různých forum na internetu, plus jsem si zkontaktoval s různými developery na Discordu a ty mi pomáhali tak nějak tu hru dávat dohromady. Víceméně jsem furt pracoval sám, občas jsem se jenom s někým poradil nebo na to našel, jo, takže tak. Kód tady zde ve videu úplně ukázat tím nechci, jakož nechci, aby po internetu běhali kopie této hry, hlavně nechci, abyste se tady toho kódu nějak učili, protože tento kód fakt není úplně nějak profesionální. Každopádně teď byste se mohli přesunout už do konečně finální verze videa a to je vlastně publikace na obchod Play a pak samotný ukázka, jak vlastně ta hra vypadá. Co týče vydání hry, tak se vlastně musíte založit takzvaný vývojářský účet u obchodu Play, kde musíte zaplatit poplatek ve výši $25, což je přepočtu nějakých 650 korun, abyste si tam mohli vydávat hry, ale naštěstí je to vodoslep u iOS neboli Apple, kde vlastně je ten poplatek $100 a není to jakoby jednorázový, ale roční. Ano, slyšíte správně, kdybych chtěl vydat tuto hru i pro iOS nebo Apple mobily, iPhony, tak bych musel ročně platit $100, což je v přepočtu 2 500 korun, abyste tu hru mohli na Apple hrát neboli na iPhony. Takže to jsem se rozhodl, že pro začátku to necháme na Androidech, jelikož je to lepší i ze stránky finanční, protože tady ta hra nebyla vytvořena pro to, proto jsem vždycky chtěl vytvořit nějakou hru, a protože mě to celkem bavilo, ten vývoj a ten progres toho učení z toho programování, jelikož jak někteří vy víte, rád programuju, a tohle bylo pro mě taky jako zpestření, co se týče nového stylu programování. Takže ano, zatím je to jenom na Androidech, ale to není třeba konec, protože když uvidím, že ta hra má velký úspěch, tak jsem ochotnej to zaplatit ten poplatek a tu hru tam vydat, takže je to vlastně jenom na vás. V komentářích bude anketa, kde bude vlastně komentář, kde můžete hlasovat, či byste to chtěli i pro iPhony a já se pak když tak rozhodnu. Ohledně publikování to bylo celkem sranda v tom, že vlastně vy to tam musíte nahrát, po zaplacení to tam nahrajete a potom vám přijde taková anketa, kde musíte vyplnit neskutečnost otázek, či ta hra není porušuje jaký pravidla, nebo hra nemá pomáhat proti nějakému terorismu, a nebo že to není informační kanál pro nějaký covid informace, takže taky vtipně informace vyplníte. A pak čekáte zhruba 5 dní, než vám to ověřej. No a po 5 dnech mi přišel e-mail, že hra byla ověřena a že byla vydána na obchodu Play a že jim je publikovaná a že si ji každý může stáhnout. Takže v tu chvíli jsem měl celkem radost, protože to šlo celkem lehce. Protože vím, že někteří vývojáři měli problém, že se to třeba táhlo i půl roku, protože měli problém s takzvaný kopa, neboli to je ochrana proti dětem, že ta hra nebyla úplně ideální, i když byla, ale obchodu Play prostě tomu robotovi se to moc nezdálo. Takže peněz, neboli kolik by mi ta hra měla vydělávat, nebo tady ty okolnosti, tak tady zde chci všechno říct. A to takovou věc, že sice tam je napsané, že to obsahuje nákupy v aplikaci, nebo reklamy taky, ale já se rozhodl, že od dnešního dne, neboli od 19. prosince až do nového roka, vypínám všechny mikrotransakce a reklamy v této hře, takže tam nic nepůjde koupit a žádná reklama se nebude zobrazovat, ani jediná. Během následujících 2 týdnů z toho nebudu mít ani jedinou korunu, takže byste si to mohli zahrát, protože teďka je to asi nejlepší příležitost, protože teď na vás nebude žádná reklama a nic do toho nepůjde koupit, takže to je vlastně fakt čistě o tom, že můžete hrát bez toho, abyste platili. Takže tak. Co se týče výsledku, tak takhle to vypadá a samotný gameplay zde dál nebudu, protože chci, abyste si tu hru sami se teďka stáhnu a zahrát, protože z plno videí na internetu, kde ukazovali pak, jak to programovali, jak to vypadá a jak to hrajou, tak to plno lidí odradilo, protože už viděli, jak to vypadá a viděli, jak se mu třeba hraje nebo jak se mu nehraje dobře. Takže já teďka nechci vám tady dávat jakoby to, že by mě to nešlo. Chci, aby se to každý šel vyzkoušet sám a každý si na to udělal svůj vlastní názor. Tady máte tím obrázek, jak to zhruba vypadá a to, jak se ta hra hraje. Je už čistě na vás. A pak mi jenom napište do komentářů, jestli to je super nebo to je špatný.
Nebojte se napsat klidně i totálně hate komentář, protože jak říkám, je to moje první hra. Každý komentář a názor jsem vděčný. Tak a na závěr jenom ukážu, jak se to můžete stáhnout. Stačí, abyste šli na obchod Play a napsali Syria Curry nebo Syria Curry Run. A už vám to tady vyběhne. Má to taky logo, sám jsem ho maloval, takže můžete napsat, jak vypadá, jak se vám líbí. A najdete ho tady pod ATX Studio, nebo je to nové vývojářská jako značka, pod kterou budou vycházet všechny ostatní hry youtuberů. Čemu se teďka dostanu k bodu, že ano, mám v plánu rozjet velkou sérii, kde vám budu už i ukazovat, jak se to celý programuje. A budeme spolu vyvíjet hry pro youtubery. Bude to taková komunitní práce, kde já budu programovat a vy budete navrhovat nějaký různý jako věci a budeme vytvářet hry pro youtubery. Příští hra už vám můžu prozradit, už teďka mám rozepsanou a pracuji už trošku i rozprogramovanou hru pro dalšího youtubera a to je vlastně Studio Moon TV. Takže můžete psat do komentářů, nějaký návrh, co byste v té hře rádi viděli a komentář, který bude nejvíc vylajkovaný, tak tu věc tam přidám, plus ten člověk bude moct říct, jak se ta věc bude jmenovat, takže to bude tak jakoby v té hře bude jeho věc. Není to super? Takže napište nějaký návrhy, napište, to je fakt to hodně, protože čím víc, tím masivnější hra to bude a myslím si, že Moon si taky zaslouží pěkně super hru na to, co pro nás já za videa. Díky moc, dejte like a odběr, tady to video fakt byl náročný. Celý zpracení tohoto videa, včetně toho programování, návrhu a samotného videa trvalo skoro 2 měsíce, takže bych byl fakt moc rád, abyste dali like a odběr, napsali komentář a vidíme se u dalšího videa.